Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Petr Jákl. Pan Petr Jákl, původně kaskadér, dá se říct, že to zestručním. Čudista spíš. Čudista po panu otci, kterýho srdečně pozdravuju. Budu, vyřím. Párkrát jsem mu jako něco. A on říkal o vás, že teda jste ho voškubal. Jednou. Já? No. Na čem? No karty jste prohráli. To jo. No, to mi říkal a pak, že vám to vrátil, někdy jste mu dlužil časem a že bych to měl potom jako si o to říct tady. To jsou takový bajky, já myslím, že jsem mu půlku odpustil. Já myslím, že on nelže v tomhle tom. Jako, nelže to ne, ale prohrál víc, než jsem jo. Dostal. No, no tak, to už dobře, tak to necháme. To necháme být. No ale takový původně judista jsem měl říct, ale posléze přes takový herecko-kaskadérský období producent. Vlastně takový váš počin byl ten film o Kainkovi, Kaine. Kainkovi, ano. Vy jste ho produkovali režírovat. Prostě nesejte takhle, mě ne, to deprimuje. Ono to zase, no, ono to vypadá líp, mě to, já si to takhle vytvořil. Těla, ale, no, trošku chování taky. Jestli to tam z té kamery, tak já se trošku natočím, na mě dělá. Aby ten, je to takový, jako. Já taky nedělám, a kdybych mohl. Já jsem si všiml, že jste ve formě, když prdlo by mě sako tady, no. Nebudem si tady rád na to. Tak můžu aspoň takhle ruce na tady. Na co, o co dali úplně. Tak já se úplně zrelaxuju teda, jako. No, a tak jsem si říkal, vy jste to viděl, že při tom filmování, když jste dělal toho kaskadéra a hrál takový ty role těch rváčů různých a zabijáků a zabíjených. Ruských zabijáků většinou. Tak jste si to tak prohlídl a pak jste si řekl, půjdu do toho sám? Bylo to tak? No nebylo to tak úplně. Já jsem vlastně dělal úplně všechno u toho filmu, zkoušel jsem všechny věci. A potom jsme hledali režiséra na Kajínka, na film a furt nějak jsme tak jako kolem toho chodili a nemohli jsme někoho najít. No tak jsem tam jako se přichomejtnul a ten distributor mi říká, no tak si to natoč. Říkám, tak já si to natočím, to je. Jako jestli jsi ochotný jako těch 55 milionů, tak jako že. On říká, no já ti věřím, tak to natoč. Tak já říkám, tak já to natočím. On má možná věřil, že jste taky na něj dělal. Ale já se. Je pravda, že byl jako trošku v takové pozici, kdy bylo těžký říct ne, ale domluvili jsme se a věřil mě, no tak jsem to natočil podle svého nejlepšího svědomí a je fakt, že vlastně, když jsme natáčeli předtím, já jsem byl asi 3 měsíce na Johance Sarku, co točil Luc Besson tady na Bruntálsku, kde jsme bojovali a to, tak jsem ho sledoval a to mě bavilo a od té doby jsem to tak nějak jako do toho postupně. Jako školení se, takový, soukromý. Těžký školení a když jsem ho viděl, jak ho koně, on vždycky vzal kameru, skočil mezi nás, my jsme se tam mlátili a pak se postavil a jeli koně a srazili ho koně i s kamerou, tak jsem říkal, to chci dělat, to je dobrý, to je podobný té kaskadéřině, tak jsem se tak jako k tomu dostal. No to je podobný, co dělám já vlastně. Akorát. Přesně tak, jenom vezmu kameru a hotovo, budu se kolem toho točit, ono to nějak dopadne, pak se to sestříhá, šikovnej stříhat a hotovo. A jak jste se dostal ke Kainkovi? No ke Kainkovi to bylo tak, že táta právě byl na nějakých takových těch sezeních, na těch kartách možná a v hospodě říkal kluci, jo, tak natoč o Kainkovi něco, natočte něco o Kainkovi. Říkám, tak natočíme o Kainkovi. Přišel domů a říká, natočíme něco o Kainkovi. Tak natočíme něco o Kainkovi, jsem mu říkal. U vás tak to jako, jednoduše také doma. Bylo to prostě takový jako spontán. Chceš doma, já jenom, že jsme natočili něco o Kainkovi, dobrý, jak litr. No ne, my jsme byli jako v takovým tom a já jsem jenom říkal. To už někdo má to práva na to, to jo. Musí někdo mít. A pak jsme teda zeptali se Kainka, jestli někdo má ty práva, on říkal, ne, jako, tak to natočte, že jo, tak to natočíme, no. Tak jsme tam seděli, podali jsme si ruku, říkám, tak to natočíme a on říká, tak to natočte a udělejte si to, jak chcete. Říkám, tak jako já to natočím nakonec, že jo, udělám si to, jak chci. Ale jako bude to o tobě. My jsme si pak začali, my jsme si vykali z začátku. A moc vám takhle ledzno vyjde vstříc rychle z chlapů, ne? A máme si tykat a udělej si to, jak potřebuje. Ale
Ale bylo dobrý, že já jsem z něj během toho, jak jsme jako tak nějak se začali bavit, jak jsem z něj dostával ty detaily toho, jak si tam, jak tam pašovali ty věci mu a jak, jak připravoval ty útěchy. A on se už vždycky tak jako usmíval, když mě to říkal, tak, že tam nás nesmí poslouchat, protože tam byla i právnička. Tak mi to jako vyprávěl a bylo vidět na něm, jak to hrozně bavilo. Jak ty útěky všechno, jak takhle, tamhle se mě něco šlo, no a tyka jsem ty policajty a pistolí plynovou jsem je odhodil. Tak bylo to zajímavý, ale jako nevím, měl z toho zálibu, nebudete... měl z toho zálibu, měl v tom zálibu. Taky vyšetřovaný po té levý povědi, ale to... To už je vaše věc. To nemůžu, to já jsem vázený mlčenlivostí jako, jo, to jsme jako viděli, doktor. No, jako ale... doktor to... Já jsem tady dneska byl jenom jako člověk, který poslouchá. Ale to mělo úspěch, že jo? Jednoznačně. Kajínek. Jo, no tak tam bylo bezva, že mě říkali, že na takovýhle film může přijít maximálně 250 tisíc diváků. No. No a ve finále bylo skoro čtyřikrát tolik. Tak, takže... Takže to jsem říkal, to bylo dobrý, takže mě to chytlo, jakože... Stal jste se producentem, povedlo se a no, jedeme. Začalo mě to bavit, no a teď máte další kousek, podíváme se tady na ukázku, okay. Co teď chystáte. To je taková zajímavá věc. We came here to shoot a pilot for a documentary series about cannibals of the 20th century. In 1932 and 1933, Ukraine suffered a terrible famine, which led many people to resort to cannibalism. We'll be interviewing famine survivors, but we're here mainly because of Boris Glazkov. So this is the house where we'll be interviewing Boris. I don't know why it's in the bedroom. Ina is going to show us the ancient technique of invoking the spirits. Andre and stepmom chicken killer. Is he a cannibal? Yeah. Hele, tak já to nedám asi. Já mám svých starostí dost. Ještě tohle, teď koukám kanibalismus, jo, jo, ten ukrajinský, tak... plus teda tenhle, ten Čikatilo, ten nevypadá dobře. Ne, tak, já jsem si říkal, po Kainkovi to bylo takový jako negativní v tom, že to napadalo tady všechny ty jako policie a pocvětí, jo, a tohle, tak jsem říkal, udělám něco pozitivního. Jo, tak jste našel tohle. Tak jsem si říkal, že na to lidi budou mít chuť. Jo. Jsem si říkal, no. Že budou mít chuť na kanibalismus, jo. Jsem si říkal, no. Že... Přišel že jste doma, taková... řekl, natočíme kanibalismus. Už to bylo, tak pojedeme na Ukrajinu celá rodina, uděláme si výlet, že jo. A vy jste tam jeli takhle celá rodina? No my jsme, celá rodina ne, děti jsem nechal doma. To jste od jako. Ale... Bylo to ještě před válkou, to bylo 2011, jsme to natáčeli a jeli jsme fakt tam a ten Čikatilo vlastně byl z Ukrajiny a on teda zabíjel za totality, za Sovětského svazu a my jsme byli na těch místech přímo, kde on se narodil a kde se děli tyhle ty věci. A to bylo hodně zajímavé, protože když jsem tam vzal ty Američany, tak ty už, když vystoupili z letadla a šli na letiště, tak už se báli. A když jsme je dozali do těch lesů, no tak to bylo úplně, to byla konečná. No tak, oni taky nevěděli, proč je táte do lesů možná, ale... Moment, ale vy říkáte Američany, když jsme tam vzali, čili vy jste to dělal rovnou s konceptem zkusit to prodat v Americe nebo spolu s Američanama? No já jsem to vlastně dělal tak, že mě fascinoval ten příběh toho Čikatila, protože to má Čikatilo, takový... Jenom stručně, on vlastně, je to jeden z takových nejzajímavějších masových vrahů a kanibalů. Jo. A on vlastně byl, zabíjel za Sovětského svazu a zabíjel dlouhou dobu, zabil víc než 50 lidí a vlastně oni ho vlastně svým způsobem kryli, protože v té době vlastně nechtěl Sovětský svaz přiznat, že může existovat masový vrah ještě potažmo kanibal. Ale proč zabíjel jako? No a on zabíjel, protože vlastně byl impotent a vzrušovalo ho jenom vlastně to nějakým zabíjení? Způsobem to zabíjení, asi teda to bych řekl, že pravděpodobně. No. A vlastně on nějakým způsobem
to tak dlouho, oni ho vlastně chytli i v průběhu toho zabíjení, znova opustili. Takže on dostal šanci vlastně díky tomu, že v té době Rusko nechtělo komunisticky uznat, že může existovat masový vrah a to v Sovětském svazu. Kanibal, jako to prostě, že nemůže. No takže to mě začalo zajímat. A hlavně ta Ukrajina je taková, jakoby, že oni hodně věří na vědmy a mají tam takový, jakoby, ty mystické záležitosti, na to hodně oni jsou. A já jsem říkal, no, tak to nějak jakoby, propojit tohleto a pokud chci udělat nějaký film, který má šanci v zahraničí, tak to musí být něco, co pochopí všichni všude na světě. No a proto jsem si vybral tohleto story, který je známý, každý to nějakým způsobem pochopí. No a rozhodl jsem se, že to udělám v angličtině a pokusím se to dostat někam dál, než jenom tady jakoby do Čech a zkusím to dostat někam. A jak jste to, co jste udělal teda? Jel jste do Ameriky? No, udělal jsem to, že jsem se všema jsem se domluvil, že to nikomu neřeknem, takže jsem to tajil. Kdyby to náhodou nevyšlo, že jo, tak jsem musel být takový jako vrátka zadní, ale hlavně jsem chtěl koupit ještě skutečný záběry toho Čikatila od ruské televize, to jsem nevěděl, tak jestli dopadne, takže jsem to začal tajit a vlastně odjel jsem po celém světě, jsem dělal casting, i v Praze, i český herci tam byli a tak dále, no a odjeli jsme vlastně na Ukrajinu, tam jsme to natočili, pak jsme to sestříhali a 2012 jsem odjel do Ameriky, kde jsem to ukázal americkým producentům a díky tomu, že tam vlastně mám dobrýho manažera, tak vlastně jsem to mohl ukázat těm velkým, dobrým producentům, no a těm se to začalo líbit a vlastně začali se v tom angažovat a dneska vlastně někteří z nich jsou výkonnýma producentama toho filmu, jako Rob Cohen, který dělá Richard Zběsile, Triple X, to točil vlastně tady, tam se s ním potkal. A ty to začali jakoby tlačit, no až to prostě protlačili někam dál, já s toho mám obrovskou radost, no. No ne, čili to půjde do distribuce i ve Spojených státech? Bude to mít kinopremiéru i v Americe a potom jako by to mělo jít dál, všude možně, takže já jakoby teďka vlastně 26. února bude světová premiéra v Praze, protože já to beru, že to je český film, protože jsme to točili všichni Češi a že to bude vlastně tady v Praze, bude mít celosvětovou premiéru a potom vlastně 20. března by to mělo mít premiéru v Americe. A on je jako hraný, kombinovaný s dokumentem, nebo? Je to tak, že já jsem tam vlastně odjel, dělal jsem tam dokument vlastně s těma lidma, kteří zažili kanibalismus, což bylo samo o sobě hodně zajímavý. A potom vlastně je to tak, že jsou tam i ukázky těch skutečných záběrů toho Čikatila, s tím, že vlastně se to propojuje a kombinuje se to vlastně s tím filmem. Takže není to dokument, je to určitě film. My to nazýváme jako temný thriller. Je to vlastně cross-žánr, kdy se žánry vlastně spojují a jakoby ten temný a thriller se dává dohromady nějakým způsobem. A je to takový jako tajemný. A vlastně já o tom ani moc nemůžu mluvit, jakoby, ne, jak to se chápu, to tam vyvíjí. Protože možná by se tam měli vlastně v bistru prodávat ty pleny, když se tam bude na to. Já doufám, že jako lidi budou to tajemství tam jako je, ale že to zvládnou. Jako, no. Já myslím, že to zvládnou všichni. Jako, já bych to dal jakoby přístupný jako i dětem. No, jo. Věřím. Jako producent. Teda, jo, a za dospělý vstupný, ne? Za dospělý vstupný. I děte. A ještě ke všemu, to je i 3D, tam je to jo, vůbec vyšší. Tam je příplatek. Dostanou brejličky, takže kojenci a můžou koukat. A hlavně ten film je jiný ve 2D a 3D, takže bych všem doporučil, aby šli na oba. Jako i, jo, ne, na oba, jo. Ne, to je, nejdřív to na 2D a pak to 3D, aby si to mohli porovnat. A sklidil bych se na internetu, bych si to dal po třetí. To bych si potom dal na placeným VOD internetu. Bych si to dal kde, s kafíčkem, co jo, jsem to všechno jo, zažil. Jo. A pak je perfektní limitovaná edice DVD a Blu-ray. Ne, musíte mít oba dva. To musí i Blu-ray, mít i DVD. To je jasný. Bez toho nejde žít. A fotku Čikatila, tak psanou. To podepíšu já teda za něj, ale zlatiskem, jo. Je to zdrav. Ne, to chápu. Ne tak ideální, takhle nějak, myslím, to je ideální. Je to takový, jako, představujete si, že to takhle bude i pro vás? Jako, já jenom, abych neměl nějaký klamný, jako. Ne, nebojte se, ne. Na to mám z těch karet ještě pořád. Jo, no, tak to je dobře. Ale tak to, já bych si to neradával v nějakým velkým kyně. No tak to by tam taky mělo být, že to není pro ty, co trpí nějakýma třevníma onemocněníma, to by tam mělo být na vstupence. Bude tam doktoru každýho, jako, aby mohl resistut. Já vám to můžu říct, ale co za to dáte? Já,
Takhle, jo. Co dáte, já to slovo řeknu. Dobře, tak. Resuscitovat, hele. Nebudu po vás chtít ty peníze, co dlužíte naší rodině. Můžu se domluvit. Můžeme se domluvit, že kdykoliv budete chtít říct tohle slovo, že mi zavoláte. Já to za vás dobře, řeknu. Takže, resuscitovat. Takže, jo. A můžu v souvislosti, že by to dávalo nějaký smysl. Takže jak mile ten doktor bude toho diváka... Resuscitovat? Tak to bude proto, aby mohl ten film dodívat a jít se kouknout na tu 3D verzi. Čili já půjdu na musíme procenta. Ho. Jo, budeme na telefonu. Vrátit. No, na Petr Jákl. Tak tady jsi. Teď byste byl tak hodný a posunul se a budu mít speciálně. Pojďte ke mně, pojďte ke mně. Ten poštář narovnejte. Takhle jsem lesem. Ne, já svou odpověd. Já budu mít speciálního hosta.